Kámoš, kudre na to nalákat, ty vole, potenciální hráče. A to víš, jo. Úplně mu řekli, ty to se dám za partu tragédů, ty Ty hovado, vole. co to děláš? Proč to streamuješ? Vždyť to neumíš. Počkej, já jsem Tak to chtěl... vidím. Tak už to mám v horší kvalitě, tak bude lepší. No, a já si jdu vypisovat mapy, vole. Díky za váš čas, vole. Já jdu taky, to, nebo to vlastně já ti nepomůžu. Mapa, vole. Altar of Flame. Já doufám, že to vybere tu Kalusovskou, která se hraje, ta Leviathanová, kterou se vůbec nevybírá. Jo, však tam se dá vybrat, tuším, že ktorý rotovat chceš. No, nechcem náhodný výběr ze Aha. všech map, ať je to čistě náhodný. Verzi už viděl, jak to bude vypadat krásně vybraný, takže... A Já mobilní jsem taky. skřípci, pane. Tak mě ukazovala nějak, jak to vypadá, když to tvořil a jsem to vůbec nerozuměla. Já jsem s tím jako si říkal taky to tak asi nadšená veris úplně. To není můj obor, takže koudra, koudra, dost, jak to zpracovala veris. Já vím, není to kastrace kocourů, ale tak jako co se dá dělat. Když se mě omrzeli. Jedna. Epic To je na veris blast. moc měkký, takovýhle věci. Endless whale, ty vole. Co to je za mapy? Kolik ty nepoznáš mapy PvPčko, je smutné. Ne, nepoznám. A já si ještě musím upravit to, aby se lidi nedivili, že to, že tady mluvíme česky, že nemluvíme anglicky. CZ SK done. Člověk, já jsem to tam vůbec nezdělal, bohužel, ale myslím, že mě to mrzet nebude. Kouder dělá, kdyby nás chtělo sledovat 300 lidí No, nevím, aspoň. jaký stream, no, že ne. Ale, jako by jsme v kategorii čeština, takže pohodička. No, tak vidíš, tak... Jako, Králo. divil Dobře by to vidíš. ses, ale když jsme jednou tady No. hráli raid nebo něco, tak já tam byl i třeba 3-4 lidi, jo? Dokonce možná už Kam i 5, čau, takže... nesledovala, To jako dobře, že jsme včera A... nestreamovali, lebo jako hej, to jako A to včera jak... šok. To jako by, jak by to zjistila, vole, Carlos? Já nevím, tak vole, vždycky si to já streamy, třeba tě odbírá, vole, A na tom, myslíš na ten jeden stream? Twitchi. Myslíš ten jeden stream, co jsem mi tenkrát poslal, aby se koukla na raid? Jo? A Aby pak si už to v životě koupala ve neto. 4. Já mám pocit, že se koudra stejně ani nedívala. To já mám taky ten pocit, ale mě to úplně uprdele. Takže asi tak. To byl The prděl, prej. Já ti to Fortress. nastreamuju teda, když nevíš, že si ty tam koupit, jo jo jo, tak jo, vole. Jo, já si to koupím, vole, pak kolem se nikdy neukázala, vole. Tak my jsme, to byl zrovna ten raid, ne? Když jsme se krásně dohadovali nad taktikama, Byl ještě starý, to byl ještě Kalus, podle no, mě. no, no. Počkej, to byl hádací raid zrovna, jo, ty vole. Já nevím, jestli, ne, hádací ne, ale docela se po sobě řvali, vole, ohledně to, aby každý dělal všechno správně, vole. Je v Ty vole. pořádku. Ale dal bych klidně včera stream, aby lidi viděli, jak to vypadá to, když to nějaký lampy jdou Po raid, ty jo. včerejšku jako, no. Protože jako aspoň by se ti dotyční, ty jo. Jakoby stáhla by se jim prdel a konečně to a třeba by se začali snažit, A vole. tam by se uvědomili, hej, prestel, jako. Co jste šli? Leviathan Leviathan Prestige. Prestige. Ty vole, to je map jak Někdy. kokot. Jako, A už ale jsem poslední nejšli stránka. to prvýkrát, co jsme tam byli všetci, takže jako... Conman už se dostal prej aj k Kekalusovi a stejně to nevypadalo, ty vole. No presne, ako tak mal tam ľudí asi na to, že sa im to podarilo. Má ten Retribution... musím mulče, že? Kurňa, tady Vostok. A... Warm Heaven.
Tak jo. Map je rozhodně víc jak teammateů. na dva týmy to budem draftovat. Kolik dáme kol? Jakoby mám. Jedno. Počkej, máš tady match time limit, pak bude záležit game type, že jo? A já si nejsem jistý, že to, jestli mají všechny stejný to, stejný mapy, ale měly by být všude stejný mapy. Jo, na něco nefunguje to, na něco nefunguje mapa, no, tak uvidíme. Tak já to založím, zatím se tady napojujte. Jo, já to napojujte. Teraz kdy mi, skolejším protokol. Co tam dáme na rozehřívačku? Mayhem. Čekám, se... jako můžeš si vybrat Lunu a Reklus, nemám problém. Ej, počkej, tady je nějaký Scorched. Co je za moc Scorched? Moc Scorched, tak to nevím. Není tam něco. Team Scorched, no. Nevím co to, počkej. Rumble ne, hodíme tam klasický Clash. Match time limit. Dáme na 8. Score limit. Defaultní, ne? Jo. A respawny dám taky 2 sekundy, ať to je. Tak jo. Tak, teďka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, z 9 lidí. Mám generovat na víckrát nebo hnedka první generovaný? No. Tak jo. Takhle, tým 1 bude mít vždycky o jednoho víc jak tým 2. Takhle to mám. Protože prostě jinak to nejde, když nás slyšej. Takže, Marte, který chceš, tým 1 nebo tým 2? Mě by to jedno koudro, já nevím. Já už jsem se k tomu připojil a jsem jako ve druhém týmu, tak jsem tým 2. Jo. Takže, tým 1. Se připojí Deme, Neo, Carlos, Veris a tým 2 je Conman, Luki, Zeuro za Martem. Tady si to potom posvičujte a mapu máme Distant Shore. Takže mám Conmana, Lukiho a Zeurosa. Ano. Aha, dobré. Dobré, Luna je naleštěná, nachystaná. Ano, Veris je správně. Asi to zatím poslat, nebo kouknout se, jestli mám všechny zbraně, které chci používat. Já jsem pozval z Conmana. Neo mám taky, že jo? Nebo ne, ten tam nebyl? Neo je taky a ten je v týmu 1 u mě. Jo, sorry, jo. Pojíčka. Ty vole, ty, co si dám? A na brokádu seru. Když si ho pošlu, to bych si jakoby mohl v průběhu hry hezky přehodit. Luky ve strajku taky. No. Jo, jdeme, zůstáváš tady, dobré. Zatím je to fairové rozdělení, myslím. já myslím jako, že tady je to jasně straný. Zevro, ty se napoj za Martem do týmu. Zevro šel na záchod. Jo, vlastně. Čekej. A Lukyho, já potřebuji do party, tak počkej, hele, já už si jdu, nebo... Hele, takhle, ono to jde... Kolik nás je? Nás je 9, že? Jo, no. Tak musíme dvě party. Protože víš co, kdyby nás bylo 8, tak jsme mohli být normálně v partii a jenom by si dotyční vždycky na tu mapu stlumili nebo mutili ty lidi, který by byli proti týmu. A slyšeli by se takhle všichni. Ale takhle jo, vytvoř si normálně tým. Já pak akorát přijď. A pozvu se tam. Jo, tady by něco, tak nám tam vždycky nějak se budeme, když tak se prosvědčujeme vždycky, kdybychom nějak něco chtěli tam. Jo. Zarec. Pozvat, jo. Zarec. Hele, Luky. Switchni to.
Svični to do druhého týmu za Martem a půjdeš za ním do party, jo? No, on tě pozve. Jo, semka zatím, ale protože on ti poslal pozvánku semka, ale pak ti pošel pozvánku k sobě do Svínoví. Neboj. Berec. Zatím. Ty jo, za Martem nikdo nechce ty vole do toho do fair týmu. Zevro. Já jsem tam či s tebou, tak. Ty seš se mnou. Zevro, ty běž za Martem. Musíš switchnout tým. Jako seš ve fair týmu to jo, ale musíš se switchnout, ať seš to. A půjdeš za ním do party potom. Akore, takže Koder hovoríš? Jasný, jo. Je mi to jasný, jo. Podri, čo máš náhodě, neukáž to. O, fajne, fajne. A máš ještě věci z oného Leviatanu? Jak jsem to včera vyplý, tak já jsem to prostě nepřehazoval nic, že? Já však si nebyl ještě, hej. Já jsem zkušil Forest, DVPčko jsem šel. By tu ty kokos 5 výher po sebe jsou malé, jako ne. Takže... Již farmu jsem si oné Nightfall a oné auto rifleka nepadla ještě, jak zvyčajné. Víš, co děláš. Tam to nám ještě chyba. Ještě nám chybí Conman a Conman, vítej. To je těž to, ja? Konmene. Zar, ty se napojíš, switchneš si tým za Martem, jestli už jsi u nás napojený. A půjdeš za ním do party, jo? Jo, a běž za Martem do party, jestli už má založenou. A switchni si L1 nebo R1 k němu do týmu, ať seš. S Luky Martem a se Zeurem. S Luky Martem a se Zeurem, ať seš. Zatím čus. Jo, a už jenom Carlos. Já už se odpínám, mě to portuje na orbit. Jdeme, kležíme. Jo, já musím počítat, až se všichni to rozřadí ho krásně. Delirium, a ne, Hammerhead asi tam. Jo. Alebo pošlem z Wardcliffa. Ale jako jdeme měl zpravdu, ten Thousand Wings je fakt jako hezký. Jako já jsem ti to hovoril. Nevadí, ale už mám druhou z dvoch, čo jsou najkrajší. Čau, čau. Tak já jsem spokojený. Čau. Škoda, že nemáme posledního dosudího počtu, no, aby jsme se dobře to... Krendy písal, že nevěděl, že to ne, tak asi jistě. Polubí. Ponty vlastně těžší, ten to zrušil. Ponty to zrušil, no. Což je škoda. Kde mám Wardcliffa? Na Hunterovi. Ježi to. Tak jo, a potom je Karlo se ještě otázka. Jestli, když jsme tu mapu zahráli, jestli tam budeme nechávat v půlu, nebo ji budeme vyhazovat? To je víceméně skoro i jedno. Jako, jestli má třeba i víc režimů, jo, ta mapa, tak ji tam můžeme nechat. Má. Že může být třeba na eliminaci, pak na capture. To má, no. Každopádně, se teda napojit, to můžeme se... Jo, už se pojíš, paráda. Já se joinu. A jestli jsme všichni ready, tak můžeme startovat. Tak já to startuju. Já mám ještě černou obrazovku. Jdeme na to.
Můj arzenál zbraní je docela vtipný, jako. Když zabiješ, tak je to jedno. Jo. Takhle si to svičnu. Jsem si vzpomněla, oni mají na klinice jarní team building, že jdou na laser game, že jako no, no. Tam mají. Proč? Utužíme vztahy. Jak? Postřílíme se. Takže říkám, že to je dobre. To samý tady. Hej tyjo, Carlos. Na srazu laser game, tyva, že bychom se zajebali všichni navzájem. To by... Ty nechceš probudit nějaký komplex vojáka, nebo co? Já nevím, já už jsem jenom na laser game byl a asi jsem, a srazil jsem se tam tyjo čelně asi se třema, se čtyřma lidma, tyjo. To je jako... Ale koudry asi to neboli věc jak paintball, keď jsem hrál, to byly jiné ne, věci. No jako ne, když dostaneš to... Ne, tam už nikdy nejdu. Paintball je super, ale... Ne, já tam nejdu. Věř mi, že když dostaneš... Že když dostaneš tou plastovou pistolí po hlavě, tyjo... Tak to docela bolí, bo. No, myslíš, že když tě paintballem zblízka střelí do slabiny, tak jako pak kulháš. Jo, jo, to jo. Modrý neostávají ještě týden až dva. Hlavně neskákat R1-čkou, nebej z blblej. No, ty jo, tady ještě, že to říká. To bude něco to říkat, ne, teďka budu skákat. Co je co? Je levý granát? Já někdo tady. Jo, jen jsme to, neřekli, nebudou to, jsou zakázaný ty... Mody z toho eventu, jo? To boostování. No, však hádám ona. Jo? Yeah. Je zakázaný. Je to na váš čistý štít. Že to prostě nebudete používat. Jo, to je doma ona. Je, dobře, takže šešatí se schovávají. Ne, má skoro Marta. Pojď sem. Dobro. Carlos, ale ten je můj. Oj, Mart, chudák. Kouzer se tady, vole, headshotuje, vole, buzerant. No, zatím jo, ale až půjdu proti... Do prdele. Do piči, jak to, čím ma dal? Controlled, on je, aha. No takže jsi bral Marta, koudra. Promiň, ale vám postřeje po mně, já jsem chtěl přežít. Tak jo, taková lovná věc, prejíc by se bral Marta. Tak už po druhý, už ta štve, vyžírá chvíli. Já jsem nechtěl, já jsem chtěl přežít. No to já taky, no kračně. No vidíš, teďka jsi vzala Lukyho, takže jsme si 50-50. No tak aspoň Lukyho mám. Ach jo. Jej. Come out, wherever you are. Okay, Hunter mě nahájí. Jaký konven, dobrá. Ach, tak toho už jsem neustřílel. Jaký mám nastavení, tyjo? Krát, jo. 8, jo, dobrý. Mám ho. mám super. No, hezky. Ale, a ne, Zebro, nepustěte k Hevině, jo? Zebro, nepustěte k Hevině. Fuj. To je klasika, že Zebro chodí pro Hevinu, ne? Jo, už mám. Ten, kdo hraje Crucible se Zebrem, tak to prostě už ví. Zebro a jeho kolony, ty vole. A tak jako on, jak se k té Hevině dostane, tak dává jak svině, jo. Jako právě. Proto ho nepouštějte k Hevině. Ty kámo, bejtbaráš se dostal. Až vidíte, víc lidí Zebro. Pohromadě, tak mě řekněte, já mám... Zrovna tam u mě byli. A už je to postřílený. Tak jo. Jak zdravíš si?
autě. A Luky ho. Ten Martě bude nenávidět. Já mám na hovno super. Tím bez Martin to tam válí dost. No, teďka dostal. Ty jsi strašná vyžíračka killu, Koudre. Promiň. A, má, a máš to rodoxin, ty Koudre, jo? Máš, já jsem vyžírač, jo? Rodoxin. Já jenom tady vidím, že to všecko zabíjí, jo? Takže... Aspoň vidíš, že je pravda teda, Koudre. Tak já jsem se zabil sám, někdo byl okolo mě a já jsem ho prostě neviděl. Jsem byl teďka slepý jak... Trot, ty jo. Co jsem koho nemůže najít? Tam Carlos, pojď do nich. Tak to padlo jak svině. Tak si je radám teraz. Tak to hezky. Teď se vím způsobil na partyně trochu rage, to si musím poslechnout pak na streamu. Já no. Pokud tam jsou nějaké emoce, ale Zevro myslím bude hodně vokální. Tam vyklou Zevro nebo kdo a já tam po něm hodil štít a oni tam byli všichni. Hlavně bacha, jo teďka nám to Luky vrací, hele. Jenom si změnit, jo? Sakra to nemám. Tak musím hodit helmu z volky. Tyjo. Zoro, jo, pavo! Já mám radost. To my ti neberem. To piči. Na poslední náboj? Jo, na poslední náboj. Jeb. A kdo to pěkně vymyslí, šičáci? No, Mart. On už byl milimetr života Martovi teď, měl kliku. Ještě někde tady blízko? Jo, mám tři! Tři. Já to oplatil. Konvent tady něco zkouší. To byl konvent, co umřel teďka? Jo, tady... Jo, to byl konvent. On tam hodil nová bombu, jo. Ale on nemá tu bouchací, co se rozletí. On má tu, co zůstane tam pulzovat granát. No a tu rozjebal můj to, můj rift, no. Vykantroval. To píči z euro jde po heavy. Aha, dobré. Nejde. Máte? No máme jeho, to stačí. Neo zase, teďka vyžírá Neo, jo? Jako, jen tak pro změnu, jo? Takže tady svádíte na mě. Já jsem se brutálně vyžíral ty. Pardon. Nebo mě aspoň teda. Já se omlouvám, mě to vážně líto, jako. To... Mělo by být. Slibuju, že to příště udělám už jenom tak dvakrát. To budu mať prísavacie na one. Jeden a půl krát. Ten Loki, ten potvora. Jsi tak vyčíhal za rohem. Hevina? Kryju tě. Byl tam dva. Au. To piči, on tam dal vole, blit baráž. Ale vymazal nás hezky, jako. Ještě ho mám. To jo. Tak se na to kouknem. Já jsem se na tabulky nedíval. Co, já jsi poslední? Ale taky máš nejlepší to. Ale taky máš jo, nejlepší KDčko. Ale... Tak jo. Ne, že bych čekala, že budu lepší než poslední, ale...
Tak, tahle mapa potvrzená. Generate team. Takže. Teďka to bude vyrovnanější. Jdeme proti sebe, kodre, konečně. Ano. Dobře, tak si vyspíš. Takže má svíčovat, že? Za Martem jde Carlos, Neo jdeme. A u mě je Zeuro, Conman, Luki, Veris. Takže když tak, kdo tam půjdete, tak to vyřiďte. Čo je Zeuro, jde k tebe? A kde jde ještě? U mě Zeuro, Conman, Luki, Veris. A Carlos jde k Martovi. Čiže... Jo, to jsou jejich. Tak já frčím za Martem teda. Vyřiďu to tam, prosím. Party, ne? No, počkej, to ještě Conman a kdo? Luki? Conman, Luki ke mně, no. A Zeuro. Dobrá, až a Zeuro ještě. A pak bude, pak to prohodíme, že Mart bude mít ten tým svít z toho, svít s hráčema. Ale co myslíš, že je lepší, Arkstrider nebo Voidový? Voidový tady na to PvPčku bych řekl. Jo. A to se musí switchovat i partner asi, že? Jo, určitě. Jo, stres. Teriska, to čo tam bolo s tým milnými? Co? No ty si... Si mala kúšik života, ty kokos, a si ma ešte dala. No hele, ty si tam zase pěkně jako ty ho vyčíhal v tom rohu, s tom brokádou nebo čím. Hele. Ta vychřice tam, jo? Tu si taky sklidní. Jaká vychřice? No někdo tam hezky zafučil do toho, do mikrárku. A poslal to byl. No jo? Jsi si jistý, jo? Tak. Carlos, jo, jdeme. Mart. Tak, jeden. Jako, já jsem teda jako na životy nekoukala, ale vím, že jsi taky párkrát pěkně jako. Zeuro jde k nám. Jo. Ne? Já doufám, že se nikdo netoho nepřehodil. Misklikem. To bychom hodili remake. Já myslím, že... Ano. Takže hodíme remake, no. Někdo se nám to... Ne, to mám já. Ne, počkej! Ne, to jdeme. A jo, podle lodí. Jo. Jo, má no, že, nebo o někom, co by měl. No, tak znova no. Co se dá dělat? Tak on má navíc myšku, že jo, takže jemu se tam mohlo fakt kliknout, no. On nemá ovladač. Ne? Ne, počkej. Tady nás je pět, ale. Tady nás je pět. On spíš... Ne, jdeme je u ní. Jdeme je u ní. Jo, dobrý. Jo. Oni mají u sebe heavy. Shit. Ta je na středu. Je v středě, takže...
myslím. To chci, no, ale... Tohle je velká mapa, takhle ti to řeknu. Jo, ne, ty, ne. Ne, Ty, a je to tady. A je to tady. Já myslím, že, že jsme jasný cíle, Verize, hele. Minimálně ty. To Carlos, no. Hej, Carlos si to bude... Carlos si to bude... užívat. No jasně, jdeme, vole. Rekrus, ty jo, všecko má. Tady se bojím vylíst. A všechno vidím. Co to je? Hunter, no. Pojď sem. Ale nestihlo to volno, ale pojď sem. Ale no tak, jak to, že jsem netrefila tou brokádou? Tady máš Wolfface Sense, hajzle. Ty vole, Carlos, Carlos má Wolfa. Carlos má Wolfa. To je v háji. Tak jo. Čím je dobrá, krom toho, že je to brokáda? Bolí to. No, tak to bolí každá brokáda. Oh, co? Ne, tak jo, ale víš co, on má víc střel jako... On může cuknout a trefit tě. Klasickou brokovnici máš jednu střelu a to... Klasickou brokovnici máš jednu střelu a... A kde se získá ten... Lord of Wolves? Musíš dělat bounty pro jo, Spidera a... To je ta exotika. Jo, jo. Jo, jo, už vím. Mhm. To ještě nemáš? To ti nevpadlo? Ne. Jsem v autě. Ne, ne, Karlo. Ty vole. Dostanu Marta a dostane mě Karlo. No. To jde bez drhá. Hajzík. Jo, Carlos, Carlos. A se si hlavně, a se si hlavně nepřehodil to, super. Jo, jo, zero. Je to prdel, co? Tyhle... Asi budu se přehodnotit tyho zbraně semka. Ne, budu mě ten jeden kill aspoň, jo, jo. Se hádejte zase. To já jsem nikomu nevzala kill, já jsem šla po nám. Aaaa, ah, Carlos byl štrychaný. Ne, máš na minimum života, má to fakt minimum. Jestli udělal vault, tak se doplnil, on má určitě tu helmu na to doplňování. Jo, to má, no, to je fakt. Já mám knuckleheada, nebo ten radar, že aha. Když se mě dost hodí, když jich je víc. Carlos je tam poblíž. Jo, uro. Dostal, ale já taky. Nějaký titán ohnívej mi tam lezl do aimu a já jsem do něj střílel. Neví o tom něco? Jo, jo, jasně, jasně. Minimálně si bránil tom, do něj střílel. Ne, Karlo, se běž s tím do prčic. Díky. Neo, Neo, Neo je u heaviny. Aj. Tě kudy má jdu zase? Já tady chodím úplně jak retard. Neboj, nejsi sám. Se ti to měl nechat to vymlátit celý.
Já se to. Tam házel, se bych je tam vybila. Já se neviděl, že máš to, že máš supru. Víš, já jsem to dala hned na začátku. No jasný, ale já jsem to neviděl, víš? Já jsem si to vůbec nevšiml. Už tak to, asi si budeme hlasit, když dává někdo supru, aby to, aby jsme se já, nedali já, okay, okay. Víckrát. Jo, mám tě. Pardon. Jen si zařví, jen si zanadávej. Co to hajzli? Já jsem se jinak bych zařvala. A ty, můj aim volšovej, tyjo. Nemám to. Já se dám asi arkovýho. A to... A ten vojdovej nesedí. To já si musím dát něco jiného do primárky. Musí teď někdo za mnou? Už tam jsou. Dobrý, mám ho, mám ho! Já taky jsem s Karlosem jsem se dala navzájem. To je oni půjdou z Ačka, ne? Pesto. Já jdou z Ačka. Tady máš jdeme, vle. Hajzle. Ty vole, Carlos, Carlos jde štíta. A oni mají všichni supry, oni mají tři supry, hele. Ano, má Golden Gunu. Hezky. Vidím Marta. Hej, jak to, že jsou... Mně to udělalo to, červený indikaci, že jsem ho trefil. A jemu se nepohlí životy, takže jako... No ne, book, spíš bullshit. Nahoře. Jdeme. Mám ho! To je prohra těsná. Mě vždycky... Já si musím přehodit zbraně asi, protože mě utíkají docela s brutálním bullshitem. A teď co druhá, jo. Jo, ten se rozjel. Tak jo. A jdeme na to. Veris? Zero, Carlos a Conman jdou k Martovi. Jdeš k Martovi do týmu? Teďka to normálně přehoď si. Jo. Tak já jdu zpátky teda. Běž za Martem. Mění partinu. Dělej! Makej, vole. No tak tak padej, vole. Padej. Jasný. Neo, Luky, jdeme u mě. Jo. Měj se. Zase s Goudrom. Ano. Ty, já doufám, že mapa sedí. Jo. To ty vole, to je hnusná mapa. Jaká? Javelin. Je otravná. Počkej, mě se ne...
Moment. Dva no, hráčov. čo sa ti? Stratila sa mi Ikaroska. Ne, ne, ne. A dá sa ju poslať na Varloka a nepřeposlala sa. Tak sa ti dovol tu poslala. No, to si myslím, že ne. Ne, ono vždycky to tak robí. Keď ti to dá, že neposlalo, tak... To jo, je tady Varlok. Dobre. Lounge. Ja, toko tam Veris mala šťastie o sekundu, oné s Lunou, jak som oné rúbal. Hej, ty, Veris si teďka bude užívať moje zabíjení normálne. To je úplne jasný. Prečo? Ne. Ja, ale tiež som nabiehal a to už potom si len čakal, blub, to takýchto hráčov milujem. O, ale tak ako, dá sa to, končil som sice druhý teraz v tabulke, ale pohoda. Ale ne, pohoda. Neviem, tento týždeň som nejaký lavý úplne, neviem, nejde mi to prebiť. Ja. Počkaj, kedy som spravil Lunu a one, to rok to bolo, to sa ešte dalo, ale ten zápas, no ale ako inak, neviem, aj dneska som hral. Do obeda, ty kokoza, úplne krivý som dneska, neviem, čo som... Idou po Veris, cože? Jaký to? Z Euro, padej, vole! Padej! Ja, jo, kurva! Ja, dobre, to ešte. Nedelej kreténa, abyš za ním mal. Daj si bygones a Lunu, nechám Lunu ešte, ale rozmýšľam, že dám asi inaugurálku a ja sa mi zdá, že tá je rýchlejšia. Hovorím, nemal som čas sa naučiť si to Lunu ešte toľko. Nevadí, poďme do nich. Pôjdu. Prebehnem. Ty vole, au. Či hentiek, jak? Hej, ja už jsem měl animaci, že jsem byl prostě postavený za tím. A on mě prostě sejmul, ne? Hajzo. Píči tě z eurové granáty. Tak toto ne. Jo, ano, hento je zakázané, to jsme jich zabudli povedať, že já. Na C-čku jich je hromada. Do piči, to jak ma Veris dala, čím? Také mňa ustrílala, teda ty si nesom dal. Ne, však práve že hovorím, že toto nechápem, vola kedy. Neboj, môžete uistiť, že Veris si to užíval. To ti verím. Jaj, ale treba strážiť hevičko, lebo ona... No, budú mať asi vyhrať, tak pokiaľ volače nepeberám, ako odriedem za tebo. Bo na tom pečku strašne zomíram. A teďka jsem ju naštval. A už jako, chodí spolu, takže... Hoši, treba... jako měli byste chodit spolu to zabírat, já nevím, no. Jo, však toto, lebo oni keď tam nabehnou dvoje a ona... A já v brokovnici stream na dálku, jsem dobrej. Opiči, ještě jsem retardovaný, Kriste, pane, už toto jako zajímá zabíjet, jo, tu no. No, konmen. Dovnám na Ačko. Pič, a oni chodá dvaja, toto je... Že proste ma tam vyjebu dvaja, to je... Vieme sa zorganizovať. A, konmen. Ja som v prdeli na Ačku. Hovorím, sú rozdelení, takže... Dobrý, mám Bčko. Ale mají moc advantage, tyjo.
teďka. A toto do píči, ty, toto nechápem, jak ma dá už keď som za rohom, ako toto nechápem. To sú strašné chujoviny. Preti, čo tu behaš? Ty vole, a zemru už jede. Tak nech ide vyskúša si moju supru. Luky, Luky, poď, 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 Luky. Zevre uheviny, zevre uheviny a má kolony. Aj, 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 aj. Carlos. Ty, a toto tiež nechápem, som úplne vo vzduchu, úplne v prdeli. A zastrelím. Ty vole, Veri si tady na mě tak počkala. Ty vole. Ej, tak to... Akého Veris? Pojď si pro kulku. Tak ne. Do piči, a toto už zas nechápem. Kurvené supris, ale hunterovské, ty kokos, ako toto by som ruky lámal za to tým bungee. Klidek. Ty kokos, klidek však mal byť mŕtvý a on to akorát onej púšťa v ten moment, keď už on je a... Jaj, ty kokos, to bungee strašné. Ačka nám berou, ačka nám berou a musíme prebrať... No, one, z Eurom a one kolony zás, nechodíme k tomu hevičku vôbec, toto máme prehrať tento zápas. Co sa dá ďať? Hovorím ti, že... Ja tam nemám zvuky ze hry. Jo, ja mám docela dosť asi stažený, hele. Médio, takže... Hnedka pořeším. Omlouvám se. To psí... To piči. Už je to lepší? Sarobia headshoty. To, a toto ne, toto nechápem, Krista, ty. Čo tiebe? To... Aaaa! Máš nejo, dobre. Veri, si vybavená. Ty, ako... Toto nechápeš. To ne, Zevr byl skoro mrtvý. Teďka. Tak jsem idiot. Potřebuji jenom stopnout. Oh, teďka jsem chtěl vykásit supru. No, tak to se asi nepovedlo. No ešte klubov my vôbec nepreberáme, oni to majú one. My nevieme, nevieme spolu preberať a oni chodia a vedia to proste, že ale. A o tom je kontrol. A zás, Krista, toto už si robí srandu. Veris! Ajaj. Tady kam si nedávat, že jsem blbej skokan. Tam skáče jak králík. Dobre, dva body a majú to. Poslední bod. Přeberou Cčko, no. No však jasné, hovorím, že my však videl si jak z začiatku proste, tak... Ako chceš vyhrať, keď nepreberáme oné zóny? Nejde to, no. Hezky. Hezky mne sejmul.
Takže jdeme a Luky tady zůstávaj, pošlete mi sem Zeura. Ostatní. Ne, jo, pošli mi sem Zeura akorát, jo. Luky, kdy budeme ještě reakční. No počkej, ještě neodcházej. Jinak, já to vygeneruji znovu, protože to hodilo stejnou mapu. Dobrý. Takže, kdo tady je? Luky tady zůstává. A pošlite mi sem Conmena Carlose. A my odcházíme? Jo, ty odcházíš. Luky, ty jen jediný zůstáváš. Svičovaný, tyko, nedá se to nějak rychle, že? Jde Marto. No, ono to přidali tu stejnou mapu, tak jsem to přehodil, víš? Ještě jednou vygeneroval, aby to byla jináčí mapa. Jenom jdeme se musí přehodit týmy. Ano, ano. Vítej. Vítej. Dobar. Ještě jdeme mimo... Jo. Já jsem úplně říkal, on tam jenom utíká, ty vole. A nasadil jsem režim rage a šel jsem po Miličku a ty si mě zabil taky. To jo. Ještě jdeme se musí cvičnout tým, ty jo. Tak. A jdeme na to. Ne všechny to spojí. Nad. Tak to blbne. U koho máš křížek, jakoby v tom voice of Destiny, tak ho neuslyšíš. Přece jenom tady ta partina ten nad překouše trošku líp. Ta partina tě přepojí přes někoho, hra ne. No, ale u Karlo se to nefunguje, takže občas. Tak já jsem tady na dobrým netu, teď bych se měl slyšet úplně s každým. Ale včera jsem nebyl, včera jsem byl na jiným. Party. Takže mě to nechá a party mě prostě vyhazuje. A děláme to už tak půl roku. Witch Coder. Jo. Tak půl roku. Kurva zvuky. Vždycky mi třeba začala party lagovat, že jsem se trhal a teď prostě ani... Já začnu trhat a rovnou mě to vyhodí. No, to ten pokrok. To jo, musím to napojovat znova. Měj se, Méďo. Zarec. Tak to jdeme na ně, kontrol. Nesmíme se nechat zavřít, jako jsme vás zavřeli předchozí hru. Tak jo. Musíme Cčko nebo Bčko, půjdeme? Já do Bčko. To je Bčko. Tady jedeme, vole. Dimi a jdeme, asi se zdá. A jo. Na to zoši. Tak už to svírej zezadu. Bacha, Carlos. Já se tady sám teď, ale. Já se pomalí, no. Jsem byl dál, vole. A nic moc, ta Luna, jako já se čekal, jak je to nějaká top zbraň a... To jako zase tak dá se zabít. Ale jak Veris rageovala? Fakt jo. Ale tam se, jak Veris rageovala? No já v pohodě úplně, nikdo nerageoval, teď je to... Ono je to, jaká mapa to komu jde. Já screenuju ty výsledky a je to fakt... Skáže nahoru a dolů. Spíš jde o to, jak jsem tam skákal... To prdele Martva. Jak jsem tam skákal, víš? Jí před ultinou a pak jsem zabil. Já všichni v klidu. Žádnej rage nebyl.
Ačko, držte, zkusíme Ačko, držte. C-čko. Tak, jako zkusíme, běžte ale... Ačko, my jdeme na C-čko. No, běžte Bčko, běžte Bčko. Carlos, běž Bčko, prosím tě. Taky. To nedáme, oni teď půjdou sem. Musíme tohle vyčistit. Musíme vždycky jednu držet jakoby na 100% a druhou nějak vybojovat. Tady je ten člověk znát prostě v tom kontrolu. Jo. Dva tam jdou na Cčko. Ty vole. Teďka jsem tam zemřel. Tyjo, tam pro můj granát žije. Aha, a zezadu už. Zeuro. Dobrý, kontroly ten... Nemůžeme, to je... Já vemu Ačko. A to je mají powerplay a... Kontrol nemůžeme jít takhle v rozhozených počtech, no. Ta jedna kulka navíc se počítá. Ty vole. Dostal jsem... Ha, ještě nemělo jsem popravil. Asi se ukam musím vzít tu na dálku zbraň. To je stejný průběh jako předtím, no teď nás tady budou zkoušet farmit, ale... To prostě jako nepust, nedovolíme. Zevro dostal na budku. Cože, jdeme mě jako sundánova bombou ve vzduchu, když ho rubu, jo. Tříkne, jo. Jo, tak ono to nemůžeš, tam je nějaké to, toto. Někdo nám jde. Zeuro letí na Cčko, je nahulenej. A Martová nám to na... Se Zeurem. Jo, on má Zeurovou ultinu. A Mart tam hodil taky ultimátku. Takže neplýtali obě ultiny, tak je to dobrý. Je to prostě 18.60, ty vole, jako to se nedá. Ty vole, ale jako... Na Bčku jedeme, jo? Na Ačku je Neo s ultimátkou a Veris. Neo mě vyhnal, tyjo, a Veris mě dojelbala zezadu, takže... Mart už je na Bčku. Už není. A zezadu jde, jdeme. Veris. Veris zezadu. Fuck Luna. Já jdu zabrat Cčko. No, zkusíme Cčko, budeme držet aspoň to Cčko, aspoň, ať bojujeme po kupě. Takhle nás farmí moc jednoduše. Bčko. Ty vole, Veris byl takej kousek. Na Cčku je Veris. A jdeme z Bčka. Oni mají pořád, prostě pořád supry všecko, no, díky tomu. Bacharou jsem 3. Já to dalo, kdyby ho hned ty vole na hlavu, co jsem se spavnul do píči. Jo. Ne, jeden z dovolenou, druhý měl kladiva. A oni mají pořád supru, jako než mě načtou supru, tak oni mají 3 odházený, jo. Prostě, protože mají ty... Mají orby a všecko za to zabíjení. Old Age Bomb, tyjo, jak nás tam krosí. Ne, tam mám na ultinu, dopíč.
Je nás blbej počet, já bych tam dal hodil normálně to, Rumble, ale je nás blbej počet. Na tady ty režimy to bude prostě na hovno, no. To tak je. Nebo supremaci bychom mohli dát, jak se sbírají ty kuličky, když někdo chcípne. No, to bude sranda. Tak jo. Ne, ruky. Tak to zase proházíme, ty jo. Zase teďka bude mě zase Carlos to. Teda Carlos, Mark bude mít zase snížený počet. Carlos, zůstáváš. Lucky Con mene. Pošlete mi semka Demeho a Veris. A Zeura. Deme, Veris, Zeura. Tohle byla moje nejhorší hra zatím, ty piče. Poprvé jsem byl jakoby v záporném Killdeadra týmu. Protože jsi byl v tom týmu, kde bylo o jednoho míň, že? No jo, ten kontrol je prostě na prd v tom, no. To je stejný jako my tu předchozí hru, prostě jsme vás zavřeli a byli jste v piči. Zavro si užíval, až měl 8 KDčko. Počkej, ale je to 4-4. Někdo asi blbě lívnul, nebo někdo musí končit. Very stejný. Já jsem blbě svakla. Teď jsem to začal právě říkat, že někdo omylem by to, nebo musel končit. Tyjo, já mám nabíječku na mobil. Jo, Koudr, viděl jsi to? Tak to se hrá spolupráce. Ne, tak to se hrá vole, s jedním hráčem navíc, vole. Tady na tom kontrolu to je, prostě, je moc, vole. Preberačka, víš, jako, ale taky... No jo, tak ale... Jasně Zevro, vole. Tak Zevro opanoval. Skvělo 8. Si užívej těch 5 minut slávy, jo. Ale Koudr, neberu to. Hele, jdeme vám tady říct všem, jak jsi krásně nervil u předchozího kola, no? Já pohodlnějšek, jak chytne. Jo. Všechno je to na streamu, všechno by to mělo být na streamu, pokud nemají lidi vyplý mikrát. Jo, to mám tuším výpateč, ne? Ani ne, nemáš, máš to zaplý, jdeme, myslím. Mám to zaplý. Všechno to bude stejná, ale mám tuším, hej. Nevadí, však to je jedno. Z těch vtipných scének by se mohlo něco sestříhat. Ale Veris, a nebyla jsi trošku naštvaná na tom Javelinu, nebo jo, Javelin to byl, myslím, jak jsem ti uskakoval před tou suprou? Ne, já jsem tě párkrát zabila, takže mě to stačí. Okej. Okay. Ještě jedno se tě musela nechat utíct, že když jo, jo, jasně, jasně. Dobrý, to. Neboj, Veris, vyzvídal, jestli jsi rageovala. Říkal jsem, že nikdo nerageuje, že je to všechno v klidu. Neudělal jsem mu tu radost. Tak, já jsem celou dobu v klidu. Já jo, tak já jsem taky ještě nebyl v týmu s někým, kdo by se ještě rozčiloval. I Koulr byl v klidu zatím. Hele, já ti to řeknu takhle, já jsem dneska vyhrál Ghost Recon Wildlands s krásnou figurkou, takže já jsem úplně v klidu dneska. Jsi vyhrál? Vyhrál, no. Jsi soutěžil, jo? Ty vole. Ono je kresty se sbíravě, ale takže zabíjame a sbíráme často spát. Minimálně zůstáváme u sebe. To by mělo být vyrovnanější, když nebude, tak hold pojedeme. Dobré, Carlos je s námi, takže já by to... Já tu jsou fešáci.
na Zouru je první. Nic, nic, nevím, že jsem hledala já jako první, jo. No a hevičko potom. Tohle vypadá, že asi taky žádná sláva v tomhle počtu nebude. Uvidíme při dalším týmu, no. Ty vole. A, jo, má heavy. Bacha, hemre. Však hemre, to je jak to, hejte. No. Ty vole, to nepřežiju. Záda. Jo, prošel tam s tým. Spák prošel. Jo, bacha, záda u nás taky. Já musím ho přebiju a hned s Wolfem to tam budu kázat. Ne, sakra. Jotun. A víš jak, Kados, tady to máš aspoň, že nezáleží na killech, ale záleží na tom, kolik pobereš krestů. Pozbíráš, třeba sbírat krestů. Ale ten tým, který je v pěti, tak pět u sebe je samozřejmě jakoby výhoda, no. To je škoda, že vždycky se sejdeme prostě v lichém počtu. Já úplně to zradoval s Martem odpoledne, když jsme to řešili, ne? A pan napsal Vontin, že nebude moc bejt, ten úplně říkal ne. A Randy nešel, no. Tak Randy mi jsem psal, že nepůjde, nebo... A on říkal, že neví, jak to bude dávat, no. No. Já se snažím, ale je to Mart. Dobrý. Nemáš. Já ho mám. No a potom aj vlastne, keď náhodou že jo, ne? Tak treba aj vlastne zbierať to zabraním, aby mali oni body. Ty vole, vedle kolmena bouk granát, ten má úplne minimum života, bok, bok, bok. Ty nechci klikáš. Už trošku rageuju. Pohoda, klíveček. Tohle stane to Age of Bonds, to je strašná. Když si říkáš klídeček, tak mě to akorát víc nasere. Ano! To já fáně veriš, to nech se rozhodit. V další hře třeba nebudete spolu a už si tě zpracovává na další kolo. Nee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 
byl z toho, že Veris nechce zabít, děkuju pěkně. Ne, tě chci zabít tak jako tak. Hezky. Jako přesně jak jsem očekával, když hraju klasický Crucible a dám si Lord of Wolves, tak prostě teď to je nejlepší brokovnice a to prostě vadí. Cože, kolik jsem zabil? Jo, tam někdo lítá. Dobře, mě ty zachránil, ty tam letěl někdo nade mnou. Jo, mám sol. Já mám taky ultinu, ale žádnej dáv. Tam bacha hevičko, Marber heavy. Pěkně z euro. Navzájem. To prdele. Ne, žádná heavy. Hezký. Heris. Pojď. Pojďte se. Jasné. Tam někdo je cokuje. Heris. Jo. Ojojoj. Ta Marta se naštvala, že jsem se ho zničila. Nechci ještě vyhrát. Ne, do piči, já předvím. Do prle. Já jsem byl za to. Sorry ti za... A je zase mu ustal pixel. Jaj, tata. Rekorderu jsem nestihl dvíhat ani. Tam. Keď sa tam vyrúti a traja na teba, tak to neviem. Jo. Bekeke. No, ty vole. Jotun. No jo, ale padl. Hele, někou tady buf. No jo, zero a heavy, no jasně.
Já jsem ho nechala, už co? Au! Ty krása. Comeback kit. Keď tie namazané strely, čo sú z tých suplí, to je ešte paráda. Zara, zara, Veris, zara. Ja viem, oni šli, ja som im šel do zad a... Ja som sa tady ty druhý záda, co bylo vlastne pred tebou pôvodne, ale asi dobrý. Áno, čo si tak. Som schovaný a zomrem. Ešte kilometr do metu. Neo, záda Veris, Neo. Neo tam je, Neo. Boris. To je obrovská. Čís. Já myslím, že se bude jen přítel, co nedělala. Hele, ale Zevro je vlastně nepřítel, to je fakt. To si šla dobře. Ach jo. Zevro, to je nevážení cítě, to je vrchol. Au. A jo. Ach jo, já jsem zase narazila na Nea. Tak na. Aj, vás zabij. Aj. Mia? To je ten ovládá Matrix, ne jo? Pán Matrixu. Jakže se vyhýbá kulka? No. Já nevím, já jsem ho celkem zabíjelo. Ne. Pekne, Kaudre. Mane, kurva, neumří, ne! Ale ne, mě zajebal. Riz, brže. Uj. To byl hnusný jatun. Uhu. Oh, no, Golden Gunu zastřelenej. Jsme ho pěkně vypli. To jo. Berte. Ještě tu je někdo. Konnen. Jak to? Kdo mě zabil, Lucky? Půjdou k tomu. A už to vzali. Už tady mají nějaký všivák. Nějaký luky. Já on byl nahulenej od toho mýho granatosu asi. Hezky. S vámi zkusíme pak ještě jedno supremacy a jestli po druhý vyhraje tým, kde je o jednoho víc, tak hold je to nevýhodnej režim. Mhm, tak to ano. Pak hodíme kas. A jako to supremacy je dobrý. Bejt ve stejných počtech, tak by to bylo všechno úplně bomba, jako. To jo, no. Já bych povedal, že no, jak Clash vlastně, ale to je, že spíraš, no. Ono ve chvíli kdy to, kdy máš... ten klasický... Ještě jeden návěd, no. Týmovej, tak to, tak... Tam tolik nezáleží na počtu, no. Hmm. Když se dobře zabijí. Ha. Jednou si Zevro nahoře, jednou dole, no, co ti na to říct? Tak jo. Generate. A tahle mapa se vám možná nebude líbit. Neode... Já se mi líbí. Hele, jdeme, běž za Martem a pošli sem Lukyho. Mhm. Aha. Já s Lukym jsem dlouho nehrála. Týmo. Já jsem nejméně hrál s Conmanem a s Lukym taky, no. Když ono s Martem jsem taky tolik nehrál. Já jsem začal s týmu s Coldrem. Je to prostě buď a nebo, no. Druhou hru. Vždycky jsem řadě, nějaký ale straně. S Conmanem a s Lukym jsem tolik nehrál. Ani s Dimim asi. No to je za náma... Je to Leviatanovka? Je to Burnout. Burnout? Oh, z jedničky, jo, to by šlo. OK, let's go. Mhm, Burnout byl v jedničce, akorát na jiné planetě. Já se nemůžu říkat, že bude tak vypadat, jo. To je to kolo, jak tam jezdí. Ten laser uprostřed. Jak se dá přeskakovat, tak. Je tam jakoby pláž, pak je tam půlka v takové jakoby jeskyni, jsou tam ty chodbičky, ten mostík tam tady. A jsou tam ty, jo, to, ty stěny, jo, no. Živím, jo. Oh,
bude... To bude peklo. Tam bude nahrávat do karet docela dememu na tu lunu. Jak je to malá mapa. Tak i na brokádu, ne? By to mohlo být dobrý. Jo, určitě. To, ty máš to, toho Lord of Wolves. No. Ten dává jak svině v PvPčku. No, ten dává brutálně. My jsme si jednou střetli s brokádama. A to bys byl jako prostě kousek a ty se dal tak jako na jedno ráno jako koně. A ta svině střílí jako... 5 a když zabije, tak potom 10. Tak. Když stíháš jakoby sbírat jakoby energy a přebíjet a nedojde ti energy, tak prostě kosíš celou mapu. A děláš bounty pro toho, pro spidera. Spidera. A náhodně ti to může za to padnout. Tak, mě to padlo hned první týden Forsakenu, ty vole. Jsem měl kliku jak svině. Já ani nevěděl, co to je za zbraň, ne? Hlavně v té době nebyl tak dobrý, oni ho pak trochu boostli. A teď je dobrý jak svině. Já mám pocit, že to je jediná exotika, která mě tyho tam zbývá. To musíš farmit ty bountyny, no, furt dokola. Ty vole, mě tam přiletí ten, ne. Mě tam přiletěl Yetun, vole. Jo, já jsem si říkal, že to byl den. Jo. Jo. Ještě jednu jsme zkusíme a uvidíme, no. Yetun. Teď je to zatím vyrovnaný. No, to tvoje bozářilo celou... Beris, bacha, u tebe. Já vím. Já jsem co... Dostá za to. Hezky. To bylo... Já jsem byl strašně pomalej. Za rohem. Ne. To je fakt malá mapa. Koridorová mapa a tyjo, jak to hnedka je vyvážený. Jo, tady je to hodně vyvážený, jo, ty týmy. Dokonce. Zemek, Conman! On měl nějaký oživení. Sakra. Hej, já si možná pošlu toho lorda tady na to. No, nová bomba, já jsem naběhl do toho zbytku z té nová bomby. Ty vole. Ty vole, koudre, co to bylo tam na orbita? Jako... Bylo to hnusný. Ne, netrefíš. Jak to, že ho to netrefilo? Já jsem se už jenom štrejknul, se trefil vedle něj. Ale Neo, ty měl Golden Gunu a já jsem mu chudák se tam schovávala. Tak kde mě, to máš za to, chodit do zad. Ty jako dostáváme dosti. Jo. A jdeme, mě si mu do zad. A on má tu Reklus teďka. Tady má dobrou Reklus, no. Nezbíráme ty orbíky. To je nějaká submachina, ten Reklus? Jo, to je submachinka, no. A odkud je? Jo. Aj bok. Já mi došli náboje na Demeho už. Já už ten Deme s tím Reklusem sere. Už se ti nedivím? Ne, prostě kdykoliv narazím na Demeho, nebo na kohokoliv a je tam Deme, tak prostě... Já Demeho tady jako na této mapě docela mám kliku, že
se docela zabíjím. Potkávám a když ho potkám, tak ho většinou zabiju. Jo, dva tam jsou, dva, Carlos. Já jsem ho nezabil ani jedno teda. No, o, to tě bumilo teda. Aha, ty ale ne. S tou... touto? Ne, Marti, tebe přežil. Ne, už ne. Super. Jo, jo. Já jsem bohužel už tě nestihl zachránit, já jsem viděl... Záda, záda. Jdeme s novou bombou. Já viděl pozdě už. Já jsem se schovala, ale bylo to málo. Chci mít dobrou brokáru z Eurofakt. Tady prostě teďka už nejde to, nejde i Kelska moc, ale spíš ty vanš, ty co jakoby střílej zpomalé, ale vanšotnou tě jak nic na dálku. No, ty vole, kleště. Mart má to, Mart má heavy. Já se to seru mě. Ajajaj, jsem si nabíš zbyteče pro smrt. Ajajaj, jaký kudli pro já to nestihl vzít! Já to nestihl vzít! Mě něco sejmo úplně na kokota. Kdo jako, že oni jsou, nebo že my nejsme? No, to je možná i jejich výhoda, že každý střílí jako z každé strany, že? Ty vole, dostal do ksichtu, dostal do ksichtu prostě a jemu zbydou životy. Tak to mě poser, ty vole. Sima se kousnu do jazyka, to ještě otočím, až to je čas a už dotahujem. Ze všech stran, hej. Tak, teďka nevím. Teďka fakt nevím, teďka mě to nějak... Ne, mě zase kurva. No, já jsem teďka šla ze všech stran, úplně všichni. Tady jedeme, kudr máš, tady jedeme ho u sebe. Já vím, ale... To piči do tady střílí ty blesky. A když začne... mrtvej. Conman taky. Tak mám ultinu. Samozřejmě, že jdeme ze zadu s Recruz, ty vole. To víš, už to tady frká. Ty vole, potřebuji někoho potkat ještě v ultině. Přijazal jsem zbraně, tak jsem mu Carlos. Tak Carlos Smart. Já jsem se zvatenej, vole, brácha jako brácha, vole. Takovej týmovej vrách, ne, prostě úplně, vole. Tady mu mě tady Carlos zbrt, vole. Zase jdeme ho, vidíš to, Veris? Jdeme jako tady na brokovnici, chudák trpí. Mám Lord of Wolf. A odkaď ho si střílíš, protože my, já na něj letím z brokovnici, vole, a... A musíš udělat dobře a běhnou. Já jsem nezabila ani jednou, jdeme ho. To si ani jednou jsem ho nezabila. A fakt zase! Ale teďka byl hitlej zase, jo, takže... On byl možná nezafu... A co má... Ten Wolf jako asi tady jebe, no. No já ani to ne. Takže si dáme ještě jedno supremacy? Můžem. O, 19. Tak byli jsme silnější tým a prohráli jsme, jako. Takže to ta supremacy není. Opočku. Je to o mapě. O skillu. No jako jak jsme se měli projdeme ho mapu ty vole, tak to bylo v prdeli. Tak.
Já si asi teďka beru zase ten oslabenější tým, že? Tak to je jedno. Takže... Kromě Lukyho se přesuňte a pošlete mi Demeho a Nea. To si vybírá pro hryšmán. No, jako... Kámo, jde ve Fortress, vole, jo, takže... To je dobře, to je dobře, tak pá za chvilku. Takže tady Lord of Wolves on se nepojede, no. No Koudre, čo hovoríš na Reklus? Může být, ne? Hezký, vole. Jako na blízko čet, jako věříš, musela těž nadávat asi. Tu jsem ale 4-5 krát, takže prostě umazal jsem. Možná ale chce. Že nemám žádné mera... Zamiry, ale. No. Pohodě, jako chalani, člověk Kejdog jak Tulu, oni chcou jít na Not Forgotten a já, takže keď budeme hrát, není problém, dám vědět. Nevím, ale jako ten Not Forgotten je jako top stál. A je Luna. To máš čisto PvP zraně, víš, takže... Ten servis Resolve nemá tě perky, víš, tam jsou hlavně tě perky, jde o to, že jako... to jako v jednotke bolo... Bol fajnový, ale toto... Jako dá se to, ale musíš být rychlý. Musíš být rychlý. Jako já jsem zkoušel a prostě já jsem... moc daný handkillový. Nebuď pulska, scoutka, alebo... Jako ta Luna to se dá len. Musím s tím viac hrať. Je to handkillon. To keby hral s Kejdogom, tak jako nemá šancu. Keď on má Lunu tiež, tak to jako si si asi nepipol ani. Teraz má takú Lunu tady, že je proste Broxa, Wardcliff, oné. Luna a proste ide. Však keď sme hrali to PvPčko, oné kompeťáky. Jako trust, ale to si bol z ďalky, vieš, ja som s tým Reklusom, no proste, nablízko teda, ale na ďalku, ne no. A nestihol som prepuk najdušejšie, ne, na primár. Hovorím, letí som pomaly, neviem, tieto dva dny, čo skúšam PvPčko. Asi si treba dať pauzu od toho Destiny. No a toto je taká, no toto není malá mapka, takže toto Reklus asi moc neužijem. Ne. A pri sobě. Dám inú grolku. Jdu k nám. Dobre. No nič, to si dám jinou grálku. Ty vole. Ale Carlos. Vyši, kde jste? Řekl jsem pospolu ty vole a už se zase dva v prdeli vole. Na velký mapě nemůžeme to. Jo, velká mapa, to je přesně, to musíme. A hlavně by bylo dobré střela dva po jednom, nech to rychle zkušíme. To jako zabil jsem Zeura, ale Carlos už mě sejmul, no. No, však to je to, že prostě víš, když po tebe střelou dva, tak čo spravíš? Zomreš. Zezadu nám projeden. Piči. Seberu ho. Tak to zadu tak umáš strieľať. No tak jako jsem ho neviděl, že jo? Byl z debilního úhlu, vole. Já prostě no, vím, že bereme, to... Bereme, kresty, všetko. Ber hevičko, Koudre. Bacha, pojdu. Konvent, ty pičo, už zase, vole. Konvent je v té věži, vole, v posraný. Jo, mám ho. A zase zozadu, to je toto... Vedia to obehnúť, my nemůžeme být tuto vonku, však. Čiže keď si vonku, jasno, že na teba vybehne z oného a vystrieľa ťa. Neviem, čo používa. Ne,
asi zomrem. Jako toto nechápem, a nebol som za rohom. Tak Carlos, to byl krásny Carlosovi v tom line. Sú tam práve dobré, no. Jdeme. Vestička. Berem tu vestičku, kámo. Kinetiku. Ja tu vybuchujúcu mám. Ja ne, vole. Takže mám, to treba. Teďka bych to tady vyčistil tak moc krát, ty vole. Pojde. Ako tak som, neviem či som proti vám, keď som hral, tak som dal ale dvoch alebo troch s tým. Ale nie, to som mal Reklus, to je na primárke. Ja to keď začnem veriť s tým, ne? Maču? Máš pekne. Mami. Ej, dostal som záda, vole. Ja už som nestiel pribehnúť. Ne, to je hovné proste, keď na teba teraz to je čo zomreš, takže to je... A mi se berte ten náš, vole. Ty vole! On měl ještě... Do piči. On měl ještě náboj, ty vole, Vietunovi. Hlavné z Eura nepuštět k hevičku, lebo... Myslíš takhle, jo? Presne, však som zomrel na to. Bacha, hammer. Piči, zase som tam nábehol medzi troch. Hej, my robíme strašné, ne? Od seba chodíme a... No, vidíš to? Prebíva. No, tak to mi je na dve veci, keď prebíjaš. No, tak ako když prebím, tak ako těžko budu střílet, že jo, vole? Když já mám z čeho střílet. Regroup, vole. Chodia. Konmen, to tam jebe. Zase tím, vole. Zase jsme zomreli. To piči, toto však. To je, Karlo se spavnul a dostal to. A Martě se budu dozad, vole. Já jsem pomrel, ale. Pojď a stráme do nej, Veriz je tu. Chalani, však ako, máme byť spolu asi každý od seba sme išli do piči, však. Chci piči, ja som teďka sem přejmeme si třema, vole. Tak ta nám teďka přišla teprv, vole. Chápeš, my sme tam měli... Tak my sme tam měli celou dobu dva jenom před sebou. V zádech sme nikoho neměli, vole. Ta přišla později, vole. A toto zomre a zabijem aj otunom, to je piči, toto už jas, jako, a... Dobre, poď. Očkej, ty vole, sa vzduchu, vole. Sem musel 3, 2 teda, ale ešte jeden tam zůstal. Ale ten to pobere. Ty pičo, a zase dostanu to. Od Conmana, vole. Paradoxy, no. Ale vieš, že používa, ale je to dá. Tak jo, ale ve chvíli, kdy ho by tam vystřelí a já střílím, tak pičo, nemůžu dělat nic, vole, ještě když vole cítím, že to, že prostě se nemůžu šoupnout vzadu, protože tam nějaký blok, vole. Oho, tak na to zabudni. Pojď, zbíraj. Veriz, zazadu. Záda někdo, bacha.
Convent Zero tam jsou vepředu vevnitř. No Veris tam není, protože Veris byla sejmutá mojí suprou, vole. S Carlosem, to byl Mart. Protože tam je co neznamená, že je to Veris. No vole, to vyšlo zle, ale nevím, či Veris. To byl Mart. To byl Mart. Bo nevěděl jsem, že odkud Veris jde, presně. Záda, zase někdo záda. Convent, vole. A Zebro mě tam proběhl záda. A? Ty pičo. To se uvidí, va. No jako no, teraz musíme zabrať. Mart je tady u mě. Mám Zebra, někoho mám tuto vzadu. Že to je asi Mart. Někdo vzadu, jdeme mezi náma. Konven. Tak jo, u mě zůstane Luky s Demem. No konečně se netočím, Kristo, že to bylo toto. A... teda zjišel kraj děku. Neo, pošli mi sem prosím tě Carlose. Jako ti to ono jednobodové, ono je prehrať, ale kokos to je, ale naser. Doťahujeme to celkovo, nakonec. Ale tak je to aspoň moje zábava. Jo. Anda musí byť. Podrán, čo, ľubí sa ti má nová lodička. Ako ona vypadá špatne. Ne, ako, dobré, dobré. Hoši, všemi na, námi všemi milovaná mapa, vole. Čo, je? Jaká? No, se koukni, vole. Kto to Firebase jako? No. Carlos? Mhm. Co tam hodíme? To jedno, klidně můžeš dát klasickou eliminaci, nebo tohle. Co jo, chcete? Hodím survival. Ale Supremacy asi zatím nejvyrovnanější režim. Díky tomu, že se i sbírá. Protože my třeba teď jsme byli v týmu strašně, že jsme málo sbírali a málo jsme prohráli celou hru. Ty vále. Nevím, jestli jste si všimli, ale nám to napsalo defeat a někdo tam při defeatu nápisu sebral ještě ty orbíky a pak nám dodalo your team won. To je pěkná chujovina, vole. My jsme měli takovou tu lepku, ne, jak máš uprostřed obrazovky, jak máš Victory nebo Defeat, tak tam jsme dostali lepku Defeat, ale no, your team's won. Jo, tam to někdo právě sebral. A právě tam si někdo říkal, tyvo, já to ještě sebral, a to jo, no, tyvo, my jsme vyhráli. Ale Supremacy, myslím si, že asi zatím jako největší úspěch. Jako hej, lebo ano, keď máš clash, tak len strieľaš, běháš a prostě ti to musíš se pozor a sbírat. Trošku. A hlavně Supremacy se málo hraje v klasickém Crucible, takže mě to jako dost i dost mě bavilo osobně. Já počkej, to ono, to je na ďalku mapa, no tak to si nechám udělat. Uvidíme. Nesus, tyhle, ta leviatanovská prostě nebude. No, nechce to volako jít jako. V kompetitiv, keď jsem hrál, tak tam dvakrát jsme tuším mali. A to je ten mod, čo vlastně dáváš tie míny. Nevím, či tuším, ale
to nám dalo. Tyva. Jo, ale hrál se tam i kontrol, myslím, na té mapě. Ano, ono se ono se dá, hej, záleží jaký mod to dá. Jo, počkej, to jsou životy. Ano, to jsou životy. Ne, zkusit umírat, ale pomaly. Já už se tam. Ty. Já je to má tu onu. Kako jsem dostal tu vojdovsku ono. Gravit, gravitonu. Jo, gravition, ty vlastně. Jak ty, že jsem tu Marta nedal? Ty pičo, zemro, vole. Kolonis. Tam je hevička. Čo to tak pomaly prebíja? Aaaa, zase mi otunáva. Teď se musíme nějak grupnout. No, zgrupovat ani ne to. Koudre, odkiaľ? Veríš, ti tam ide koudre, bacha, a idú ti tam dvaja. Do prdele! Konmenu mi zbyl úplne minimum, vole. Duch, ešte dva. Jsou u mě, jdeme. Jo, se svíráte. Mardiole. Tiebreaker, bacha. Jo, jdem tam. Ty vole, bere se zabila do piče. Kolik máš, jdeme? Měli zase nevíš, že se mají jít dolů, že? Kousek. Dobrý, máme. Na to, že jsme prohrávali dobro. Tak já jsem tam potom sem nějak dva nebo tři, takže já jsem to potom dotáhnul, že? Ale bylo to o hubu. Jsem si vzal oxygen, vole. Oxygen, já těž... Dobré. A je to tam. Pěkně. Oto, Conmander má Jotuna. Dragonfly, jo, že koudre. Ne, tohle bylo dokonce dvě hlavičky. Ani ne Dragonfly. To zavadá. Jdem hevičko. Tak nejdem hevičko. Dobrý ti. Já s tím gravitonom hek trafí přesně, tak je to poznať. Bacha, tu. Do prdele. Ty. Ne, nechat tam. Luky. Já jim zkusím jít dozad. Kurva, poslední život jsem vyplýtval. Jak ma dal s tím oným? A to už ma neoživí? Aj. Aha. Ne, já jsem bral poslední život, když jsem umřel s Martem v souboji. No, už je len jeden, takže pohled. Veris má super. Tak běžte pryč. Ty vole, já jsem to... Nahoře. Ale já jsem to nestihl odhodit. Bacha, za chvíli končí. Nechoďte k ní, za chvíli končí, vole. Já obecně ne, takže... A pojď hevičku, bacha asi. Aj, já se košťa. No, zvolá heavy. Takže to je vidět, ne? Do piči, dvih nespat. A hlavně Luky k ní vůbec neměl chodit, když má ultimu. Vole, proč ti chodíš, když má superu? Nemůžeš jít někam jít má superu. Já jsem měl nabitýho vorda, ale dobrý, ale... to stačilo k ní přijít. Já jsem má desu, ale mi skončil, ona se tam zajímala, kde domů, zkovala se kurva a potom
nevadí. Granatos. Honský píčo. Budou nám možná dozat, jo? Karol, zřídej nám to. Už jsem doběhl. To piči, Neo si zobral Supru, kurňa. Neo má Supru, Goldona. Neo Marte tam v zárech, bacha, bacha. Já musím dorestovat, já mám málo života. Ty vole. Podrejte, já jsem si myslel, že to bude obcházet ty nudma, vole. Marty dole? Někdo je tady nahoře, co? Jo, středem jde, přes most. Ty vole. Dva, tři, ty vole. Všetky čtyrok jsem vymazal. Čtyři, ne tři, nejenom tři. Hartma, no. No, oni mali ještě životy akorát, to vyšlo. Dobre, tak dobré. To píči, dymy. Pak ten brudí vák. A já jdu do piče, Zevro má Henry. Ty vole. Třeba vyregenit. Podrž se tam, bacha. Bacha, bude jít zozadu. Podrž! Já se v piči, vole. Já jsem věděl, že vola to půjde, lebo se tam trtkáme ty kokos do středu všetci. A nestražil jsem za hlavně vzadu. Někdo už se zabil? Nebo to mám jenom buglí? To mám buglí. Hezky. To je jaký bug? Ne, já tam vidím někoho mrtvýho, fakt. Našeho. Ne. Hej, ty pičo, čuráci, vole. A, dalo, aha, koho? Koho to píkalo? Mě to teď vyhodilo. Error code baboon. To je konmen na jeho posraný Jotun, vole. Co zrovna, jestli mě to rekonektne do hry, nebo co se stane, když mám babuna. A myslím, že do customky na těch rekonektile, ale nechci kecat. Dobře. Ne, počkej, jdu za tebou. No, ne, já jsem dal. Koliko strojá má nahnáli? 4? Ty koliko, kdyby tam pustili teda Supru s výbavy. Jsem na orbitu. Ale jestli se můžu dopojit. Myslím, že ne. Píči, to jsem dojebal. Nedá, asi nemá, ale však to je sice ona. Právě, že je to custom. Ty už je prostě nepřipojí. Má to aspoň víc životů pro sebe. Ty pičo, já jsem se tam o co seknu, kurva! Tak, to ti nevím. Ty vole. Hezký, Carlos. Já tu letím na vás. Letím na vás, no. Jo, tak možná se připojíš do našeho týmu. Tak teoreticky by mělo, jo, protože vás je nyní. Ale uvidíme. Jestli to má nějaký tým balancing. No, však toto, že. Či to připojí tam, alebo tam. Ale ty vole, prohraný kolo jenom protože to babun, vole. To je taky na piču. Ale co se dá dělat? To je Carlos, teďka v OMV, ne? Mají nějakou akcičku, tak mám z toho sluchátka bezdrátový. Fakt jo, ty no. Ty jedeš.
Ale to, to potom zkusím, jestli to bude připojit, protože si, že to má i mikrák toto a můžeš to i jako připojovat to. Normálně. Normálně to můžeš připojit i přes jacka, přes kábel, když si to toho nasuneš, jak u těchto. Těch PlayStation mm-hmm. Vech, vole, jsem prý za rohem. A můžeme si to připojit Bluetooth k tomu, k plejáku, protože ono, něco mám pocit, že jde, připojit Bluetooth k plejáku, sluchátka. Pleják je hlavně mrtka, to je, tam musíš mít ten přijímač na ty sluchátka. Jako který koudr? Musíš mít ten přijímač? Nepo, nevím, no, že to třeba ten... na ty Sony máš ten přijímač debilní. To jo, ale já si myslím, že to třeba využije to, využije stejný Bluetooth, jako má na to. Na ovladač, jo? To nevím. Lukas, jak nás taky střelili zas? Normálně, vole. Tam byla Supra ale a... Ale však pozerám, že jo? Hlavně mě to sebralo rutinu, jak se mi to... vypíčilo. No, no, to dobré. Já jsem si všechny... Veris. Běž, Carlos. Do píče, já jsem se zasek. Ty kokota 4 a tu čakali ty a toto zas, toto milujem tiež, sa to krče jak mrtky. Však sa strieľame a čakajú za rohom, ty kokosa a toto. A už ma je neuživí, lebo nemáme ono, no. Jako vážne, vážne takovej milimetr ho to ne... Hej, tak ja neviem, kam som mířil, vole. Já jsem mířil na něj, ale ten milimetr ho prej nesejmul, ty vole. Ta poslední kulka šla prej... mrdat, vole. A to už je tolik střel, co prostě vidíš, no, že míříš přímo na něj, střelíš a jeho to, vole, maximálně pičo mu to pohladí koule, vole. To je prostě mrdka, vole. Ale kili mi to nechal. Za dvě hry, co jsem měl. Veri si to teďka potáhla, no, co si budem, vole. Tak jo. Svičovačka. Ano, Luky. A počkej. Se mnou je Carlos, Conman, Neo, Veris. Takže... Ano. A ne, Conman, Neo, Veris, ať jdou nahoru. To je v háji. Proč? Gambler's Run. Ruin. Gambler's Ruin. Mapa. Dobrý tah, hele, Veris, dobrý tah. Díky. Tam to bylo jako dobře načasovat. No hlavně ty jsi tam tahle, jak jsi měla. Když mě sedla mapa. A ty mě poslední dobou nějak moc zabiješ, že jsi strašně sereš. Jsi jediný, u kterýho fakt jako nadávám. Prostě nejprve u Conmana, že mě sral s tím Jotunem a teďka ty prostě. To Conman mě sere s Jotunem pořád, jako. No, ale ty mě víc, jako Conman mě sral jednou. Ale to už je fakt jako vytáčíš. Promiň. No, za to ti seru. No, je to mrtka, vole. Aj, se nechtěl, tohle jsem chtěl. Ach, Gambler's Ruin. To bude peklo. To je která? To je ta Skornovská. Hnus. Velebnosti hnus. Už to mám řešit.
neřeším, říkám, že to hnus ta mapa. Celou dobu mám stejný zbraně, vůbec se nepřizpůsobuju mapám. Taky ne. Já používám furt auto riflu. Tak, jestli jenom tuto mapu je botu, mám to na háku. Taky. Akorát buď víc používám brokovnici, já nebo míň. Já jsem si dala Malphite Sense místo brokády, ale stejně furt vypadám to Age Old Bond. Nějak sedla hrozně. A, tě vidím. Aj, tam byl zavrát. Jo, to je zase tady ta životovka, jo, to je já to hraju zase jak blázen, ty vole, na rage mode. A ty vole, no, byl jsem v high. No, neměníme mod. To je granát, jo, mám ho. Z boku je granát. Jo, jdeme. Jdeme spinka. Je dobře. Já mám na jeho fakt kriku, já ho dneska zabijím jak svině. Jestli děláš, svítím jenom radost. Vždycky, když slyším, že spinka, tak jsem ráda. A Carlos? Lord of Walsons, vole. Kdo ho má? Ty taky? Já. Ne, dobře, ale teď se pokapal, ty vole. Jo, ale hezky, už jen poskudný. Zevro, je to titán. Ne, Luky. Síla titána. Luky je skoro mrtvej, titán. Skoro mrtvej, skoro mrtvej, sejměte ho. Ale bych na něho i tam furt schovaný. A stejný by si ještě neodešel. Furt čumí na mrtvolu. Vyskočil na hru, umí mrtvoli. Nahoře, nahoře, nahoře. Za tebou! Za tebou, Konere. Dobře. Cíla. Cíla. Máš tam ještě minimapu. Jsme se domluvili. Jo, jo. To je hlavní. A jakoby jedním wolfem jsem tam tyho sundal nějak tři lidi, tyhle. Při větší přitom. Přetlaku. Lord jede, no. Já vám to říkám celou dobu. Bacha, Zoro, dobrý. Aha, Mart ještě tam má zbyteček, dobrý. Nemá. Jsem ho tam nahulil se Zourem a skapal jsem. Jdeme spinka a ten to krádi mi. Luky dostal hlavu, huhu. Ale chudá Luky. A Mart. Oh, oni mě, ty vole, já jsem spadl do džoury, já jsem kokot. Ty vole, ale teďka, já měl 30 vlků, a stejně jsem se teďka dostal do brutálních kleští. Jo, a je to na vás, aha. A už nás obíjají podle všeho. Ne, neobíhám. Zevro má hlavně heavy, tak bacha na to. Já jo, obíhám. Trošku. Ty krávo. Já tě vidím doma. Sejmi ho. Ne. Žádný. Tak vykoukni Zevro ještě. Co Zevro? Zevro skáče u mě mrtvý, jaká? To je bez. Ne, sakra. To je Zevro. Bacha, jdeme má supru. Jdeme mrtvej do piči navzájem! Skoda. A zavrát tam do běhy. Ale zase jsem toho Demeho sundal. Jo, ale když to dobře trefíš, tak sundáš jaký nic tím. Já mám fakt kliku, ty vole. To je jeden z mála lidí, který ho potkávám často a vždycky většinou se sundáme nějak. Je tam ze Eurobacha. Už nás někdo obíhá? To víš? Jo, z Euro.
Vymrdaný kladívka, vole, lordem. Já jsem mu dal to, já jsem mu dal dvě broky, no, jsem dal jsem mu jenom štít. Dala jsem Loki, aspoň. Co je tam za bejčka? Mark? Mark Tully? Už není. Tam je Zeurolita. Ty ves, dobrý. Koudro dorazil, perfekt. Já mám zase jako mega štěstí na Lukyho, že jo, celkem dávám. Asi tak nejčastěji. To je dobré, to je dobré. Když jako mě jdeme už taky hodněkrát, zabil to je brutálně. Oh. To dobře načasoval. Ty vole, dozad někdo jde, ne? Zdrho. Dala jsem ho. Nice. Perfekt. A chtěl si dát nová bombu. Co ho dal nová bombě, ty jo. Tak to je paráda. Já jsem si říkal, že uslyším kástit, ty jo. Já jsem si myslel, že to... jsem byla rychlejší. Tak zkusím udělat zákeřnost. Jo. Kde neměl v úmyslu to samý? Tyva. Někdo přelítá úplně doprava. Zdrhá, jo, vedy zdeme. Jo. Uhevený, Mart. Bacha, Karol za náma. Někdo byl. Mhm. Jo, dva, sama. A je tam Lucky z Heavy, Bacha. Jsi si troll. Ty vole, zase mi ten štít rozmrdal. Kurva. Ale dostala jsem ho. Já s tou ultinou mám vždycky jakou smůlu. Jenom první dvou her. Hej, ten Wolf je prostě taková scoutka na blízko, ty vole. Jo, on pere, automatika. Broka, bacha. Yep. To se řekl brzo. Už? Jo, no. 22. Ty to bereš. Běhám s vlkem. Aha, no tak. Nechám je chytat vlka. Big Bad Wolfa, jo? Big Bad Wolf. Ty vole. Ach jo. To lituje, jsem si jenkrát pustil vůbec. Ale. To mě to znamenalo psychicky. V té době ty vole, zavře u nás, mrtvej. Dobrý, já jsem šla. Mart skáče nebo někdo. Jo, dobrý. Mart to byl a záda jdeme. Je, tak jo, dobrý. Jdeme spíš. Ty vole, tady to svítí. Ještě někdo mě chce vojet záda. Ty vole, Zeuro, se zvlád to. Vy Springer. Do pytle. Já už se nezvednu. Je to vyrovnaný. Od mě vrtvoli jdou. Tak tam nechci tajít. Co jsem řekl, blbě dopadl, jinak bych sejmul Marta, tyjo. Wolfem. Kdo jsi skoro, se jdu taky za tebou. Jsou tady dva. Minimálně. Jo, mám Marta. Marty dole. A je tu Zeuro s brokádou, bacha. No, já jsem tady mrdanej. Máš ho, jo. Milý, nice. Pěstí. Stál faca na výchovního, jo? Jo. Tak jo, a dám tam asi zase normální to, pokud už to bude chtít někdo končit, nevím. Mark bude končit. Ten neřekl, že dala poslední. No, tak jestli Mark končí. On chce udělat tu tabulku a mu musím poslat všechny screeny. Jo, vidíš to, já jsem to vůbec nescreenoval, to mě neřekl. Já mám všechno screenovaný, všechny ale hry. Minimálně to bude ze streamu, že jo? Tak, když tak to jde okoukat ze streamu. Ale já jsem screenoval všechno, aby jsme to nemuseli hledat na streamech.
Jo, to je pohodlnější, no, než to přetáčet. Hlavně se to pak Martovi baví zpracovávat, vidí, rozevře si tam ty screeny a povalí. Jo, no, tak a tam asi někdo běžte, jim dát echo, že asi ende. Ok. Ale jinak jako dobrý, myslím si, že se to povedlo dneska. No, ale škoda, že nebylo to, stejný počet, no. Stejný počet by byl lepší. No, prostě máme smůlu. Jako, mě jak Crucible vůbec nebaví, tak to mě mega bavilo. No, když zapíš lidi, s kterýma hraješ a který znáš, ke ty věci sranda. To rozhodně. Já mi asi nikoho si Veris užívala zabíjení nejvíc, no. Máš na to, že jsem ti tolikrát nezabila. Budu to lidi trénovat na příští, jo. No, Dying Light? Možná? Ještě, nebo už, no jako, asi jo. Jo, zajdu. Kdyby je volno, tak to zítra nějak přežiju. A doufám, že se lidi zase nezbláznili. Zero, zero, ale... Ty a to tvojí kolony, jo.